krásné dobré odpoledne. Vítám vás na tiskové konferenci týmu FC Viktoria Plzeň před utkáním ligy mistrů s Barcelonou. Po mé levici vítám hlavního trenéra Michala Bílka a kapitana týmu Lukáše Hejdu. Zároveň vítám i naše hosty ze Španělska, pro které budeme překládat buď do katalánštiny nebo do španělska. Do španělštiny, pardon. Hola, buenas tardes a todos. Bienvenidos a esta rueda de prensa ante el partido de Champions League entre Victoria Pilsen y Barcelona. Tenemos aquí el técnico Michal Bilek y el capitán eh, Lukáš Heida. También tenemos eh, interpretación al español para nuestros colegas españoles. primero preguntas para el jugador, por favor. Vaya, prosím, al micrófono. Dobré odpoledne, Lukáši. E, ulevilo se vám, že s Barcelonou nepřicestoval Robert Lavandovský, který dal tři góly v tom prvním zápase? Tak ulevilo. Třeklad, třeklad, ještě. Ono je lepší obojí, okay. Tak osobně asi mi to nevadí, že tady není. Myslím si, že jsem si to užil až až na Nou campu, takže mě osobně to nevadí, ale věřím, že asi že pro fanoušky e, to asi určitě chtěli vidět, takže pro ně to asi mínus je, ale mě asi chybě nebude. Uh, hola, uh, está bien para Victoria que no ha llegado Lewandowski, que ha marcado un hat-trick en uh, la primera jornada. Personalmente me parece bien porque hemos jugado bastante ante, contra él, pero para los aficionados creo que es un poco mal. Tak, Luguch, prosím. Zdravím Lukáše na a že se nějak změní styl hry Barcelony bez nebo to bude pořád stejný? Myslím si, že budou slabší bez Levandovského, že poj pojedou pořád to svoje a my víme, že nás čeká těžká dřina, takže dáme do toho maximum a uvidíme, a co to bude stačit. Vá a cambiare el de Barcelona sin Lewandowski? No, creo que estarán así fuertes como siempre sin él también, será un partido muy difícil y nuestro, nosotros jugaremos nuestro máximo. Tak prosím. Dobrý den, Lukáše, Jak velká je ta motivace nekončit s nulou? Získat aspoň jeden bod na závěr skupiny. Tak samozřejmě hrajeme doma. Poslední zápas, velký zápas pro nás. Samozřejmě nikdo nechce skončit s nulou. A jak už jsem říkal, prostě musíme se vyvarat těch chyb, co děláme vzadu. Dostáváme laciné branky, ale teď prostě je to poslední zápas. Věřím, že do toho dáme všechno a věřím v dobrý výsledek. están muy motivados para obtener al menos un punto en el último partido. Claro, es un partido muy grande, muy partido, un partido muy difícil, pero jugamos en casa y queremos jugar lo máximo que tenemos para que no terminamos con cero puntos. Queremos evitar errores. Takže bych vyloženě preferoval jeden systém, se říct nedá. V té lize je to komplikované v tom, že nechci říct, že nám ani jeden nějak nevyšel, ale prostě ty příděly dostáváme. A jak už jsem říkal, je to o tom, že prostě dostáváme laciné branky po našich individuálních chybách, takže spíš na to se zaměřit. Uh, el equipo cambia uh, la línea defensiva, juegan con tres o cuatro defensas. Uh, ¿Cuál de los sistemas es mejor para ti? Para mí yo no tengo preferencia personalmente. En la Champions siempre tenemos problemas en la defensa, errores individuales y eso lo queremos evitar. Ondra, okračuji, Bylo dobrý Určitě to se líbilo všem, si myslím. Uh, první počas nám vůbec nevyšel, druhá půlka byla výborná, lidi se chytli, takže určitě bychom na to rádi navázali a víme, že nás požene plný stadion a fanoušci jsou tady vždycky 12. hráč, takže už se na to těšíme. Querían, quer, quieren, jugar uh, como han jugado en la segunda parte ante Bayern, uh, cuando han marcado incluso dos goles. Pues claro, esto nos gustaría a todos. La primera parte no era tan buena, pero la segunda era mucho mejor y queremos continuar así en este estilo. También tenemos la arena llena y eso siempre es muy bueno. Tak, Paño. Uh, už to, o tom mluvil, že přichází ty chyby v té obraně, každý zápas v lize mistrů poměrně hodně inkasujete. Nestraší to potom už jako člověku v hlavě, když je to, že se to vlastně opakuje zápas co zápas, takový poměrně vysoký příděly. Tak vyložené nestraší, ale je to prostě těžký čili takovým takovým prostě hráčům, kteří to všechno dělají v rychlosti a je to komplikované, takže vždycky ty skulinky se tam najdou, a, ale teď se budeme snažit prostě odezdat maximum a věřím v dobrý výsledek. Aňo. Uh, siempre hay errores en la defensa, como ya han dicho, encajan siempre muchos tantos. Uh, ¿Tienen miedo de que se va a repetir, esto? Claro, eso es muy difícil porque tenemos que enfrentar jugadores muy rápidos que siempre encuentran espacios, pero espero que mañana vamos a jugar mucho mejor. Ještě můžu pokračovat pro vás osobně, kdo bude nejvíc nepříjemný z těch ofenzivních hráčů Barcelony, když chybí Lewandowski. To teď mi nenapadá jedno jméno, tam prostě tím, jak hrajou celkově jako tým, tak jsou v té ofenzivní části strašně nepříjemní, takže takhle asi jedno jméno já řeknu. ¿Quién será el más peligroso en Barcelona en el ataque sin Lewandowski? No creo que haya un solo nombre. El ataque de Barcelona es siempre peligroso, juega quien juega. Tak, Konzo. Mohlo by vám pomoct, že Barcelona už o tolik nehraje? Oni skončí třetí, ta motivace asi nebude taková. Tak to si asi nemyslím, protože je to zápas Ligi mistrů, takže že by k tomu přistoupil nějak uh, lehko, vážně si určitě nemyslím, že podle mě nás čeká velká dřina. Barcelona ya no juega casi por nada, van a terminar terceros. Uh, ¿Cree que eso va a crear una diferencia? No, todavía esto es Champions League, es un partido grande, partido importante y creo que van a jugar muy fuertes. Tak, ještě bude dotaz na Lukáše Heidu. Hay más preguntas para el jugador? Tak, není? Lukáši, děkujeme. je na skle. Tak, a k dispozici je hlavní trenér Michal Bílek. Prosím, první dotaz. Tak, Ondra? Tady vepředu, prosím. Já se pana pane trenéře, tam jednoduše, jaký zápas čekáte? Čekám. Utkání samozřejmě velmi těžký a složitý pro nás, protože ta kvalita Barcelony je obrovská, ale je to poslední zápas ve skupině a uděláme maximum pro to, aby ten výsledek pro nás byl přijatelný. Takže myslím si, že všichni hráči se na to nesmírně těšej, bude to asi obrovský, obrovský svátek. Fanucinas, fanucinas, ejemplo, brunas, brunas, a... uh, Mister qué espera de este partido bueno espero que será un partido muy difícil porque la calidad de Barcelona es altísima pero también es el último partido de la fase de grupos uh, y tenemos un, uh, una plantilla muy motivada tenemos la afición aquí así que espero un buen resultado Tak vládě a potom Honza Slomek. Dobrý den, trenére. Jak těžké nebo možná lehké je skládat sestavu, když těch zraněných hráčů a vykartovaných je vlastně tolik? A, e, máte ještě nějaké pochybnosti o tom, koho dát do základu zítra? No, tak je pravda, že e, teďka máme, máme do zraněných e, hráčů. Navíc nemůže hrát, nemůže hrát Moskera, kvůli, kvůli kartám, ale bylo to teďka i ve Zlíně, tam jsme si s ním poradili, teďka nás čeká nepoměrně těžší, těžší utkání, ale myslím, že všichni ty hráči, kteří teďka nastoupí, ať základu nebo se dostanou do hry, tak odvedou, odvedou určitě maximum. Samozřejmě to je pro nás nepříjemnost, když máme tolik zraněných, hlavně, hlavně v ofenzívě nám ty hráči chybějí, ale jako nedá se nic dělat. No, jsou to takové věci, které ovlivníte a s musíte počítat, zvláště konci té podzimní části. Es muy difícil uh, crear la alineación cuando ten, tienen tantos jugadores de baja o no pueden jugar a causa de las tarjetas. Claro, tenemos uh, bastante jugadores de baja. Mosquera no puede jugar porque uh, con, con las tarjetas. Eso ya nos pasó en Sleen, pero este partido va a ser mucho más difícil. Uh, pero yo espero que los titulares y los jugadores que juegan van a entregar 100%. Y claro, no es muy bueno, especialmente cuando cuando los jugadores de bajas son del ataque, pero eso pasa. ¿Qué tal, señor Vilek? No sé si recuerda el castellano o no, de cuando estuve estuvo en Sevilla. Recuerda el idioma, castellano. se bueno, yo quería preguntarle, no sé si lo han hecho, porque he salido un momento sobre la ausencia de Lewandowski y también sobre una circunstancia que no sé si usted la vivió cuando jugaba en el Betis, que allá en el fútbol español, cuando acababan las temporadas, se hablaba de primas a terceros para que ganaran los equipos. No sé si pensó usted, antes del partido contra el Inter de Milán, en que podría haber una prima tercero para que ustedes hicieran un buen resultado por parte del Barça. Uh... Myslíte si, že tedy bude Barcelona hrát jinak, když nehraje Levandovský? A jestli si vzpomínáte, jaké podmínky jste měl v Betisu a jestli se teď fotbal liší? Protože kdybyste možná proti Interu hráli ještě dále, mohli jste mít lepší výsledek? No, tak samozřejmě fotbal, fotbal se vyvíjí fotbal se a já jsem, jak jsem říkal, jsem byl ve Španělsku před 30 lety a ten, ten fotbal byl samozřejmě odlišný to je, si myslím, že to je, to je, to je, to se nejde srovnávat fotbal, který byl před, před takovou let, dávnou, dávnou, dobou. A nebude hrát, jo, tu si svoje kvality ukázal v tom prvním zápase, kdy, kdy prostě ukázal svoje nesporné kvality nejen v pokutovém území, ale, ale v celý, v celý tý, v, po celý té ploše prostě byl nesmírně, nesmírně platný. A na druhou stranu si nemyslím, nemyslím že, že Barcelona bude nějak měnit způsoby. Jo, tam si myslím, že že to bude, že to bude pořád stejný, to znamená kombinacích, kombinací hra hodně hodně krátkých přihrávek a spousta náběhu za obranu. Ah, bueno, yo todavía me acuerdo un poco del español, pero no tanto porque ya hace 30 años que viví en España y también se necesita decir que el fútbol hoy es muy diferente y no no se puede comparar así. Y Barcelona sin Lewandowski, claro, Lewandowski mostró su calidad en el primer partido, uh, no solamente a marcar goles, pero en, uh, en todas las áreas uh, eh, del juego. Y bueno, no creo que Barcelona va a cambiar mucho su estilo, siempre jugará el mismo en el, en el ataque. Dobrý den, cítíte spíš úlevu, že nepřijel Levandovský, nebo vás to trochu mrzí k fanouškům, že neuvidí takovou hvězdu? Já hlavně si myslím, že i když se jedná o obrovská kvalita a jedná se o výjimečního hráče, tak si nemyslím, že Marcona bude slabší. To, to, to jednoznačně, protože když se podíváte na všechny ty jména, které sem přijedou, tak je to, tak je to obrovská, obrovská kvalita. Na druhou stranu si myslím, že. Uh, asi by naši, naši diváci Levandovského tady chtěli vidět. To, to si myslím, že jednoznačně, protože jak už jsem zmiňoval, tak prostě se jedná o absolutní extra třídu. Uh, usted uh, cree que es mejor que no juega Lewandowski o es uh, peor porque la afición uh, no le verá jugar aquí en, en el arena de Pilsen. Claro, Lewandowski mostró su calidad, es un jugador excelente, una superestrella que no estará aquí, claro, eso no significa que Barcelona sería menos fuerte en el ataque. Tienen otros jugadores buenísimos, pero claro, los fans querían ver a Lewandowski y no le verán. Tak, Vajo. Uh, Barcelona ve španělské lize takřka neinkasuje s výjimkou toho zápasu s Reálem, ale teď do Plzně zase přijede ta obrana hodně prožídla, vlastně asi bude hrát ten, kdo bude k dispozici. Cítíte, že uh, bude Barcelona třeba zranitelnější a e, chcete hrát ofenzivně i zítra. Tak e, chceme dosáhnout dobrého výsledku a e, k tomu samozřejmě je potřeba, aby, aby e, jsme hráli hodně aktivně a, a s cílem s cílem vstřelit vstřelit e, gol. To jednoznačně víme, že hrajeme poslední poslední utkání ve skupině a prostě zítra si udělá opravdu maximum pro to, aby, aby, ten výsledek byl pro nás, byl pro nás dobrý. Jo, na druhou stranu vím, že samozřejmě soupeř, budou chybět někteří, někteří, střední, střední obránci, ale na druhou stranu zase jako, jako nemyslím, si, že, nemyslím si, že i v té defenzivě soupeř bude slabší mají tam, má tam jako nesmírnou kvalitu uh, na všech na všech postech, všech, já nevím, 20, 25 hráčů, kteří tam, kteří mají dispozici, takže určitě, určitě nás nečeká lehčí utkání, jenom kvůli tomu, že někteří hráči nepřijeli. Barcelona Casino encaja, pero ahora tiene bastantes defensas de baja. Cree, ¿Cree usted que eso les dará más chances de jugar más en el ataque? Bueno, nosotros uh, sobre todo queremos obtener un buen resultado. Eso significa crear mucha actividad en el campo y marcar un gol, porque ese es el último partido. Nosotros, claro, bueno, vamos a hacer todo para obtener este resultado bueno. Uh, y vemos que el oponente llega sin algunas defensas centrales, eso sí, pero en defensa también están muy fuertes. Todos sus jugadores en defensa son de alta calidad y van a jugar muy bien. Tak, poslední dva dotazy poprosím. za Slomek a potom Ondra Zlámo. mohla by být sestava stejná jako ve Zlíně, nebo přemýšlíte o změnách i s výhledem na ten západ ze Spartou? Tak sestava by mohla být stejná jako, jako, byla ve Zlíně. A pokud nebude stejná, tak bude, tak bude jiná. My, když se podíváte že na, ty, na tu naší soupisku, tak není tam, není tam moc nějakých prostorů na, na, na velký změny protože, jak jsem říkal, máme, máme spoustu, spoustu hráčů mimo, takže jako není to pro nás jako úplně, úplně příjemná, příjemná situace. Na druhou stranu všichni ty hráči, kteří zdraví, zdraví jsou, tak jsou v plné síle a připravení prostě na tom řeši odevzat, odevzat, maximum. Já o tom jsem přesvědčený, že to zítra určitě nebude chybět a uvidíme, na co to bude stačit. La linea, alineación va a ser la misma, los titulares como antes Lin. O no. Bueno, o, sea, o, o será la misma, o si no, será diferente. Es que si miran a nuestra plantilla, uh, se ve que no hay mucho espacio para hacer cambios grandes, porque tenemos jugadores de baja. Pero los que sí pueden jugar tienen todas sus fuerzas y van a entregar 100% mañana. de de Tak první, první poločas s Bayernem samozřejmě nás nevyšel, nám nevyšel. Prohrávali jsme 4-0, ve druhém jsme se neuvěřeně schopili a, a střihli jsme dvě branky, což, což, bylo, což, bylo, což bylo výborný. Samozřejmě jo, Kdyby, kdyby, ten výsledek z první pole nebyl takhle jednoznačný, tak samozřejmě asi, asi by to, ta druhá pole byla pro nás daleko, daleko těžší, ale bylo to určitě, bylo to určitě pozbuzení. Takže uh, budeme chtít, uh, jak jsem říkal, rád takovým způsobem, aby, aby jsme zítra dosáhli dobrýho výsledku. No, to znamená, musíme zase dobře, dobře bránit, ale i v té ofenzivě musíme mít takovou sílu, aby jsme uh, co nejvíce ohrožovali soupeřovou bránu, protože jo, je to poslední utkání, chceme, chceme ho i výsledkově, chceme, nebo hlavně výsledkově chceme chceme uh, zvládnout, uh, zvládnout dobře a proto, proto musí být teda velký odhodlání.